Kostel St. Clement Danes, který by žádný příznivec československých veteránů královského letectva neměl při své návštěvě Londýna opomenout, najdete ve West Endu, blízko Royal Courts of Justice, sídla Královského soudního dvora. Na místo se dostanete buď autobusem, ať už od Trafalgar Square jako my, nebo podzemní dráhou trasy Circle ze stanice Temple, situované hned u Temže, a pak po Arundel Street na sever do míst, kde se bulvár Strand stává na 400 metrů jednosměrným a vozidla přijíždějící ke kostelu ze západu musí uhnout polokruhem po Aldwych. Od kostela St. Clement Danes je Strand východním směrem opět dvousměrný, takže kvůli hluku není jednoduché soustředit svou mysl na sochy situované před kostelem. K dílům století 19. zobrazujícím kritika Samuela Johnsona nebo kancléře Gladstona byly přidány sochy osobností, které zásadně ovlivnily činnost královského letectva, maršálu Downinga a Harrisona. První byl velitelem stíhacího letectva v létě 1940, kdy Británie bojovala proti německé agresi úplně sama. Druhý stál v čele bombardovacího letectva od roku 1942 do konce války. Původní kostel byl podle tradice postaven v 9. století na místě studny před posvátným kamenem Dáni, kteří dostali povolení žít mezi Westminsterem a Ludgate poté, co si vzali za manželky Angličanky. Svatý Klement byl římským biskupem, který se stal za vlády římského císaře Trajanem mučedníkem, když byl přivázán ke kotvě a hozen do moře. St. Clement se stal patronem námořníků a od té doby, kdy byli Dánové námořníky, bylo kostelu, který postavili, dáno jméno St. Clement Danes. Vilém dobyvatel nechal kostel o 2 století později přestavět a opět se tak stalo někdy ve středověku. Koncem století 17. byla budova v tak dezolátním stavu, že musela být zbourána. Do své současné podoby byl kostel navržen roku 1682 Sirem Christopherem Wrenem. O 37 let později přidal James Gibbs ke 4hranné věži jehlanovitou střechu. St. Clement Danes byl zničen náletem Luftwaffe 10. května 1941, ale zdi a kostelní věž zůstaly stát. Po válce královské letectvo iniciovalo sbírku na opravu kostela, ten byl zcela opravený, znovu vysvěcen jako ústřední kostel RAF. Proto je v podlaze růžice vytvořená znaky leteckých sborů společenství, jež obklopují znak královského letectva. Směrem ke svatyni vede široká centrální ulička, oltář obklopený díly vyjadřujícími zvěstování a posazený vysoko ve východní zdi jsou 3 okna se sklíčky různých barev. Prostřed je Kristus ve slávě, na severní straně Madonna a na jižní Pieta. Na stropu z oblouky je erb dynastie Stuartů a pod tím nápis v latině. Postaven Christopherem Wrenem 1682. Zničen blesky leteckých zbraní 1941. Opraven od RAF 1958. Jednou z neobvyklých charakteristik kostela St. Clement Danes jsou znaky perutí a letek, vytvořené do velšské břidlice a upevněné do podlahy. Je to více než 800 znaků. Na západním konci kostela, blízko vstupních dveří, najdete plán vysvětlující umístění každého jednotlivého znaku. Pouze 310. a 312. československá peruť měly heslo na svém emblému v anglickém, respektive latinském jazyce, 311., 313. a československá letka 68. perutě už v češtině. Znak 313 jsme v tom spěchu nenašli, protože jsme nechtěli zneužívat laskavosti kostelníka, který nás pustil dovnitř mimo otevírací dobu. Pohledem od svatyně k západním dveřím nad nimi uvidíte erb Lorda Trencharda, prvního velitele štábu letectva. Sir Hugh Trenchard rovněž velel celému Royal Flying Corps ve Francii. Lavice vzadu jsou vyhrazeny pro komisi leteckých sil. Na severní zdi blízko svatyně najdete seznam příslušníků Royal Flying Corps a Royal Air Force,
kterým byl udělen Viktorín kříž. Naproti ním, na jižní zdi kostela, si přečtete jména letců, jež byli vyznamenáni křížem Jiřího. Pokud půjdete od svatyně kolem severní stěny dál, najdete zde na ní 4 památné knihy se jmény všech příslušníků RAF zabitých během druhé světové války. Kniha nejbližší, svatyni, svazek 1, zaznamenává jména od roku 1911 do začátku druhé světové války. Stejně umístěná kniha, ale na jižní zdi kostela, obsahuje jména těch, kteří zahynuli od 2. září 1945 do současnosti. Tato kniha je aktualizovaná každých 6 měsíců. U každé památné knihy je kopie, která je k dispozici návštěvníkům. V polovině vzdálenosti severní uličky je památník polským perutím, jež u RAF období 1940 až 1945 létali. Nad ním je text. Royal Air Force vzniklo 1. dubna 1918 sloučením The Royal Naval Air Service a Royal Air Corps, sformovaným už 13. května 1912. Po válce byl zřízený trvalý letecký sbor. Sir Hugh Trenchard se zasadil o vědecký pokrok a létání rychle. V roce 1940 byla vyhrána rozhodující bitva dějin, bitva o Británii. Za knihami na severní zdi zaujmou naši pozornost stříbrné předměty ve vitríně. Kousek od ní je svatyně s památnou knihou, jež obsahuje jména amerických příslušníků 8. a 9. letecké armády, zabitých ve druhé světové válce během jejich působení ve Spojeném království Velké Británie a Severního Irska. Na stole v západním křídle kostela najdete plán umístění standard perutí, které byly v St. Clement Dance uloženy do úschovy. Krásně vyřezávaná kazatelna je prý dílo Grillinga Gibbonse. Hned dole je židle darovaná Sirem Douglasem Badrem na památku jeho ženy Thelmy. Napříč uličkou můžete vidět sedadlo doktora McIndoe, věnované na jeho památku klubem Guinea Pig. Cestou ven z kostela míme nápis Per ardua ad astra, přes obtíže ke hvězdám. Galerie je z bezpečnostních důvodů zavřená a do krypty nemáme čas zajít. Přišli jsme totiž mimo otevírací dobu. Bohoslužby v kapli krypty se konají v časech, jak je uvedeno na vývězce. V neděli v 11 dopoledne je sborové přijímání nebo sborové matiné. Po matiné je o 12:30 přijímání. My jsme ke kostelu St. Clement Dance přišli mimo tuto dobu a všechny jeho dveře byly zamčeny. Náhodou zrovna vycházel ven kostelník a když slyšel, kdo jsme, pustil nás dovnitř s tím, ať si pospíšíme. Je opravdu za co být mu vděční, i když už nebyl čas koupit si u něj knihu o kostele. Dlaždicí před kostelem St. Clement Dance nechala nizozemská asociace Gang Shows instalovat teprve nedávno. Potěší skutečnost, že nebyli zapomenuti ani pilotní kadeti královského letectva v období 1920 až 23, ani ti příslušníci RAF, kteří zahynuli jako váleční zajatci v táboře Senan na Borneu v roce 1945.